can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Dneska tu máme reportáž z pivovaru Dick. Dobrý den, vítejte v mém pivovaru Dick. Jmenuji se pán Big Dick a tohle je můj překrásný pivovar. Když tak jsem nezadanej, tak volejte na číslo 708 332 451. Mám dlouhý večery, takže jsem furt na drátě. Jo, tak teď se podíváme do další místnosti, tak pojď prdelko. Takže tady můžeme vidět, jak tady klíčí ječmen. Ahoj mami, I klíčí to pěkně, hezky to stojí a když to vidím, jak to stojí, tak mi z toho taky stojí. Tamhle vidíte odborný personál, jak to tam sbírá a s láskou o to pečuje. Ahoj. Vidíte, to je náš zaměstnanec. No já bych ho teda radši moc neukazoval, toho prasáka. Takže se odebereme do další místnosti. Tady vidíme další místnostku a to není nic jiného než varna, kde se přidávají ty hlavní ingredience a tady v tom kotlíčku se to pěkně všechno smíchá a vaří. Tak tam můžete klidně nahlídnout. Samozřejmě dbáme na všechnu tu hygienu, která je velice důležitá, aby pivo bylo pěkné. Já osobně ho vždycky večer piju, ale sám bohužel, takže nějaký chlapci, jestli by se našli. No, tak se odebereme do další místnosti. Tak, a teď jdeme kam? No já, jestli omluvíte, půjdu nakrmit záchod. Jo. Takže tadyhle necháváme naše pivíčko uležet. Mami, já jsem v televizi, koukej na mě. Tamhle mami, zaměstnanec, mami. protože jelikož je to nový pivíčko, tak ho bude pěkně promíchávat. Tak Dežo, promíchej to tady trošku. Jo, je to důležitá fáze. A tady dá tomu pivíčku tu pěknou křenovou chutičku. Jo, je tak. Tady vidíte pivo, to je 13. Poznáte je podle té barvičky. No a já myslím, že bychom mohli jít do našeho sklípku, ale pozor na moji prdýlku, je to tady vážně úzký, tak pojďte. No, pojďte no. Vy se na mě lepíte, jo, no to nemusíte vážně, že ne. Takže panáčku, tady se uchovávají naše pivíčka. Tady je 11. Pěkně čerstvá. Tady je naše nejsilnější pivo, Mrtvý rytíř. Taky velmi pěkný. A naše 12. Tu bych hodně doporučil. A vlastně naproti, jo. To jsou úplně ty stejný pivíčka, takže to vám ukazovat nebudu. A já myslím, že se odebereme do mé skromné kanceláře. Tak pojďte, já vám ukážu cestičku. Tady pozor, je to tady úzký. Tak já vám tady chci ještě ukázat svůj pokojíček. Je velice skromný, jo, pánové, dá se tady dělat hodně blbůstek, tak neváhejte a přijďte se na mě podívat. Jo, vidíte, tahle podlaha, no, jenom 20 000 za kus, takže nic drahýho tady nemám. Postel je taky dobrá, pěkně péruje, dá se na tom dělat pěkný koníček a takový věcičky, však to znáte, pánové. No, moje akvárko, no, rybičky tam nejsou, taky nebudu říkat důvod, ale potrápili mě tam trošku. Tady moje sbírka obrázků, zatím jenom jeden. A teď moje chlouba televize. No. Jo, už jdu. Tady ještě než se to jako naběhne, jo, to chvíli trvá. Můžete podívat výrobce, doporučuju. Taky jsem si s ním užil. No a to je asi všechno, co bych vám tak ukázal tady na No to není všechno, pojďte ještě na můj pokoj, to je katastrofa tohle. Ty Dežo, Pojďte se podívat. Dežo. Tak pojďte se podívat, jo, tady všude plíseň, jo, rozbitý okno, prostě nějaká literatura, teď já ani nevím číst, chápete to, tady nevytřeno, jo, není tady židle prostě ani, jo, tady pavučina prostě, jo, rakovinu bradavky na toho černocha, ty vole, jako je černější než já, jo, a prostě má to tam hezký, jo, takže jako... Z pivovaru Dick se s váma loučí Kamil Sastač.
Fit out